Tak doufám, že jste se občerstvili a půjdeme na naší dnešní třetí přednášku. Ráda bych mezi námi uvítala našeho milého hosta, doktora Jakuba Řípu z Astronomického ústavu Univerzity Karlovy, který nás zavede do astrofyziky záblesků gamma. Pan doktor se této problematice věnuje už dlouhodobě a nejen gamma zábleskům, ale vlastně i vývoji přístrojů, které i detekují. A dokonce působil i na univerzitě, jak jste říkal, v Koreji a na Tajvanu. Takže předávám slovo a přeju zajímavý zážitek. Tak jo, já vám velice děkuji za pozvání. Je to poprvé, co jsem tady u vás na Matematickém ústavu. Já jsem tedy pojal přednášku takovou přehledovou, s tím, že teda taky se budu věnovat experimentům, na kterých právě pracujeme. Čili bude to úvod do astrofyziky gamma záblesku. Pracuji na Karlově univerzitě a zároveň teda i na univerzitě v Budapešti. Gamma záblesky mají takovou zajímavou historii, pro ty, kteří o nich neslyšeli ještě, tak toto chci zmínit, protože to ukazuje na to, jak někdy vojenský výzkum může vést k astrofyzikálním objevům. Historie začíná v roce 1963, kdy Sovětský svaz, Spojené státy a Velká Británie podepsali mezinárodní smlouvu o zákazu testování jaderných zbraní ve vesmíru, ve vodě a v atmosféře. A Spojené státy, aby měli jistotu, že zejména tedy Sovětský svaz tuto smlouvu dodržuje, tak postavili družice řady Vela, které tedy vypustili na oběžnou dráhu a které nesly gamma detektory a sledovali, jestli teda uvidí nějaké si zdroje záření gamma, které by ale pocházelo z těchto testů. Družice byly vypuštěny na vysokou oběžnou dráhu 120 000 km, kde bylo nízké radiační pozadí, obsahovaly scintilační detektory, které byly relativně malé, ovšem dokázaly určit přibližný směr, odkud případné záření v oboru gamma pocházelo. Ještě předtím, než byly publikovány výsledky detekovaných takovýchto záblesků, tak Stirling Colgate předpokládal, že v relativistických rázových vlnách při výbuších supernov mohou vznikat intenzivní záblesky záření gamma. První záblesky teda se podařilo naměřit v roce 67. Z přibližného směru, odkud pocházeli, se zjistilo, že teda nepochází ze Země, ani z Měsíce, ani ze Slunce, ale přicházejí někde od jinut z objektů, které teda zatím nebyly známy. Šlo o záření gamma v oboru asi 100 kiloelektronvoltů až 1 megaelektronvolt. První gamma záblesk naměřený byl 2. července 1967. Práce byla publikována po odtajnění v roce 1973. Nezávislá potvrzení přišla také ze sovětských družic Kosmos, která také naměřila jakési záblesky záření gamma, které pocházely z vesmíru a byly jak detekovány družicemi Vela, tak zároveň taky těmito družicemi šlo stejný jev, který se teda detekoval ve stejné době. Záblesky jsou to tedy takové intenzivní, velice intenzivní, krátké pulzy v oboru gamma nebo v tvrdém rentgenu, které mohou být tak intenzivní, že saturují detektor a vlastně přesvítí ostatní zdroje na obloze, zejména galaxii. Jejich délky jsou od zlomků sekund po tisíce sekund, či dokonce desetitisíce sekund. Světelné křivky jsou velice variabilní. V podstatě, co gamma záblesk, to jiná světelná křivka.
Většinou se skládají z mnoha pulzů, které se dají popsat jako rychlý exponenciální nárůst a pomalejší exponenciální pokles. Někdy jsou takové peculiární, kdy se pozoruje jakýsi malý prekurzor, poté je dlouhá desítky sekund období, kde se žádný signál teda nenaměří a poté přijde hlavní emise. Nejkratší časová škála, která se naměřila ve světelných křivkách, je asi 1 milisekunda a toto, když se uváží kauzalita, jak teda by musel být malý zdroj, aby se mohla pozorovat takováhle krátká variabilita, tak vychází, že v případě, že by šlo o stacionární objekt, tak by teda muselo být mít rozměr poloměru menším než 300 km, pokud by šlo o relativistický tok hmoty směrem k nám, o rychlosti s Lorentzovým faktorem 100, tak by ta velikost musela být menší než asi 3 miliony kilometrů, což je asi dvojnásobek průměru Slunce. A to čistě z těch důvodů, že pokud by se teda záření přicházelo z jedné strany toho objektu a z druhé strany objektu, tak jakkoliv rychlejší změny toho toku by byly, vlastně by měly být vystředovány. Krátce po zveřejnění prvních katalogů a naměření teda většího počtu gamma záblesků se ukázalo, že existují minimálně dvě skupiny rozdělení délek gamma záblesků se ukázalo být bimodální, kde existují tedy krátké gamma záblesky s délkou méně než 2 sekundy přibližně a dlouhé s délkou delší než 2 sekundy. Ty kratší gamma záblesky jsou většinou mají tvrdší spektrum, dlouhé mají většinou měkčí spektrum. Existují samozřejmě v dnešní době i mnoho dalších peculiárních gamma záblesků, kde se například pozoruje krátký tvrdý puls a potom měkký tail, takový měkčí taková dodatečná emise, nebo se pozorují ultradlouhé gamma záblesky s délkou 10 000 sekund a existují různé teorie na jejich vysvětlení. Spektra gamma záblesků v té tedy toho prvotního záření gamma je netermální většinou. Většinou se dá popsat jako mocněný nebo dvojitý mocněný, popsat dvojitomocněnou funkcí. Vývoj spekter je v jednotlivých pulzech od tvrdších k měkčím. Většina spekter se dá dobře popsat právě dvojitomocněnou funkcí, takzvanou band funkcí, kde tedy tady ten horní graf ukazuje spektrum fotonů, počet fotonů na různých energiích. Spodní je potom vynásoben energii na druhou, čili to je jakýsi energetický tok. Toto je tedy tvar do band, tý band funkce, pojmenované po člověku, který teda je navrhl tento, je to empirická funkce, která teda dobře popisuje časově integrované spektrum, kde jsou teda typické parametry, teda horní index mocněné funkce na nižších energiích, na vyšších energiích a potom je teda energie, kde se teda to spektrum láme. V 80. letech bylo mnoho teorií na jejich vysvětlení, bylo dokonce více než 140 teorií. Jednou teorií, která se ukázala, nebo jedním takovým předpokladem, která ukázala pravdivá, je to, že gamma záblesky nejsou ani v naší galaxii, jsou v kosmologických vzdálenostech o rudém posuvu 1 nebo 2, čemuž teda odpovídá to, že vyzařovaná energie musí být enormní, musí být až 10 na 51 ergů. Tento návrh teda byl publikován Bohdanem Pačinským. Energie, která se vyzařuje teda
v takovém gamma záblesku typickým je 10 na 51. ergu, což by odpovídalo energii, kterou Slunce vyzáří za 10 miliard let. Což je taky energie, kdyby se vzalo 200 hmotností Slunce a klidová hmotnost se přeměnila na energii. Kdyby se tak porovnáním například gram hmotnosti, jakékoliv hmoty, teda gram, kdyby se přeměnil na energii anihilací, tak by to uvolnilo energii, která je asi tak jako malá atomová bomba, takže těch 200 hmotností Země je tedy enormní energie, kterou toto záření jsme schopni detekovat ze vzdálenosti od rudého posuvu 9, což je tedy vzdálenost, kde to světlo k nám letí až 13 miliard let. Pro detekci gamma záblesku je tedy potřeba jít i do vesmíru nebo mít experimenty na balonech, které jsou vypuštěny do vysokých výšek 20-30 km, a to proto, že gamma záření a rentgenové záření je docela účinně absorbováno atmosférou. Tento graf ukazuje výšku, ve které se absorbuje polovina toho počátečního toku v závislosti na energii. V minulosti bylo mnoho misí zaměřených na detekování gamma záblesků a stále tedy ještě jsou mise, které velice úspěšné jsou a které už fungují 15 let. Byla například mise CGRO, která detekovala asi 3000 gamma záblesků. Byla mise BepoSax, která jako první dokázala detekovat rentgenové dosvity a velice přesně lokalizovat gamma záblesky, což následně teda vedlo k možnosti pozorování gamma záblesku optickými dalekohledy, buď to na Zemi nebo ve vesmíru. Současná mise, která už tedy funguje od roku 2004, je SWIFT, která se zase naopak dokáže autonomně natáčet, detekuje gamma záblesk svým širokouhlým gamma detektorem a dokáže se natočit a provádět dodatečná pozorování v rentgenu nebo v optice. Velice důležitá mise, která je v současnosti také aktivní, je Fermi, která se spolupodílela na detekci, první detekci elektromagnetického protějšku zdroji gravitačních vln, jakým byla srážka dvou neutronových hvězd. Existuje a taky existovala mnoho dalších misí, Agile, Integral, ET2, Lomonosov, RESI, Suzaku, Experiment, Wind na družici Konus. Experiment Konus na družici Wind. Gamma záblesky jsou na obloze rozděleny víceméně izotropně. Pokud se vezme celý vzorek, to znamená všech krátkých i dlouhých, tak mnoho prací ukazuje na to, že se rozdělí na obloze izotropně. Poprvé se to ukázalo v roce 1996, kdy se tedy prováděly testy na vzorku tisíce gamma záblesků. Je i mnoho prací, které ukazují na to, že krátké gamma záblesky mohou být rozděleny anizotropně na obloze. Já se svým kolegou Armanem Šafilu jsme se zaměřili na to, podívat se na to, jaké jsou vlastnosti gamma záblesků. Nejenom jejich polohy na obloze, ale i jestli jejich délky, jestli jejich toky na různých energiích, jestli ty jsou rozděleny na obloze izotropně. A použili jsme vzorek z družic Fermi, Bepo z CGRO, ze SWIFTu a vyšlo nám, že jsme teda nenašli žádnou anizotropii. Velice průlomový objev byl pomocí družice BepoSax v roce 1997, kdy se podařilo poprvé naměřit, rentgenovský protějšek gamma záblesku, kdy teda gamma záblesk se detekoval na energii 40 až 70 kV a potom rentgenovskou optikou na této družici se podařilo detekovat i rentgenovský protějšek a pohasínající dosvit.
Toto mělo tu výhodu, že lokalizovat zdroj záření gamma je velice těžké, ale lokalizovat zdroj v rentgenovém oboru je mnohem snazší, dá se lokalizovat mnohem přesněji, až v podstatě na uhlové minuty. Což toto ukazuje tedy rentgenovský dosvit, první rentgenovský dosvit z roku teda 97 a mnoho dalších rentgenovských dosvitů, které tato družice detekovala. Většina těch dosvitů tedy má charakter takový, že teda klesá s časem s mocninou a je to tedy a tedy většinou je to tedy mocný pokles. Přesná lokalizace v rentgenu umožnila detekci toho dosvitu, nebo teda ty následné emise po gamma záblesku, která je teda i v rentgenu a v optice, tak ta umožnila teda zaměřit optické dalekohledy na toto místo a podařilo se identifikovat galaxii, v které gamma záblesk byl, což také teda vedlo k naměření rudého posuvu, čili bylo známa i vzdálenost, ve kterém tyto gamma záblesky jsou. Ukázalo se, že ta vzdálenost byla 0, rudý posuv byl 0,7, čemuž odpovídá asi luminosity distance asi 43 gigaparseku. Čili to potvrdilo ten předpoklad toho Pačinského, že tedy se nacházejí v extrémně velkých vzdálenostech a tedy energie, která se uvolňuje, musí být obrovská. Spektrum dosvitu rentgenového, spektrum toho dosvitu od rádia až po rentgen jsou konzistentní ze synchrotronní emisí urychlených elektronů urychlených v relativistických rázových vlnách. Typický průběh rentgenovského dosvitu je tedy ten gamma záblesk samotný a poté je tedy rychlý pokles následovaný jakýmsi nepříliš významným poklesem, v podstatě takovýmhle platem, kde může potom následovat další pokles a ještě strmější. Občas je pozorován opětovné vzplanutí. Někdy se také pozoruje právě v tomto místě achromatický, něco čemu se říká achromatický break, co znamená, že dochází k poklesu toku na různých frekvencích stejně a to se vysvětluje tím, že jak vzniká gamma záblesk, tak dochází k vyzařování hmoty v určitém úzkém výtrysku. Hmota se pohybuje relativistickou rychlostí a jak hmota naráží na okolní hmotu, vlastně mezihvězdnou hmotu, tak se zpomaluje a když se zpomalí rychlost na rychlosti mnohem nižší, tak díky aberaci teda se to gamma záření začne vyzařovat do většího úhlu a dochází k většímu poklesu intenzity. Některé dlouhé gamma záblesky byly asociovány se supernovami typu 1C, což jsou supernovy, kde dochází ke kolapsu jádra. Původem je teda masivní hvězda, rychle rotující. Tento případ je pozorovaná supernova z roku 1998, která se nacházela relativně blízko. Toto je nejbližší gamma záblesk doposud naměřený. Supernovy jsou teda pozorovány u dlouhých gamma záblesků, u některých dlouhých gamma záblesků jednak fotometricky, kde po asi 20-30 dnech je vidět pík zintenzivnění tedy světla díky
zahřívání díky rozpadu radioaktivního niklu a kobaltu, který tedy vzniknul při výbuchu té supernovy. Supernovy též byly pozorovány nebo ověřeny spektroskopicky. Toto je soubor galaxií, které obsahují gamma záblesk. Různé, no pro dlouhé gamma záblesky a pro krátké gamma záblesky vlastnosti těchto galaxií jsou různé a taky polohy těch gamma záblesků uvnitř té galaxie jsou různé. Například pro dlouhé gamma záblesky většinou se jedná o galaxie, které mají nepravidelný tvar, nízkou metalicitu, mají zvýšenou tvorbu hvězd a obsahují masivní hvězdy a mladé hvězdy. U krátkých gamma záblesků ty se tedy vyskytují v galaxiích obou typů, jak teda mladších, tak starších. Většinou mají jakýsi odskok od centra té galaxie. Nebyla u nich pozorována supernova typu 1b nebo c. Naopak je jeden naprosto potvrzený případ, kdy byl krátký gamma záblesk asociován s kylonovou, která byla vytvořena srážkou neutronových hvězd. Rudé posuvy jsou u krátkých gamma záblesků znázorněny na tedy tomto grafu, kde střední hodnota je asi 0,5, u dlouhých gamma záblesků je střední hodnota asi 2. Gamma záblesky jsou mezi objekty, které jsou tedy nejvzdálenější ve vesmíru, které jsme schopni pozorovat. Největší rudý posuv je 904 a tomu to odpovídá tedy to, že světlo od tohoto gamma záblesku k nám putovalo asi 13 miliard let. Uvážením tedy současného kosmologického modelu, který je obecně tedy přijímá největším počtem lidí, ovšem jsou tedy i výhrady. A toto je opravdu velice takové jako překvapivé. Je to velice zajímavé, že vlastně vypozorujeme něco, co vzniklo 13 miliard let před námi, znamená ještě v době, kdy ani nebylo slunce sformováno, nebyla sformována sluneční soustava. A ta energie tedy musí být obrovská, která se vyzáří a kterou my jsme schopni detekovat. Model, který vysvětluje mnohé pozorované vlastnosti v gamma záblesku, je takzvaný fireball model, nebo by se to může přeložit jako model ohnivé koule, který byl navržen Petrem Mesárošem a Martinem Riesem. Zhruba tedy se jedná o to, že máme buď to masivní rychlotující hvězdu, u které teda dojde na konci jejího života dojde ke kolapsu jádra, vytvoří se černá díra, na kterou potom teda je vlastně masivní akrece, nebo případně může dojít i ke srážce neutronových hvězd v binárním systému a opět teda, jak mu to akreuje, tak na tu černou díru, tak se vytvoří se tedy takový výtrysk relativistické hmoty, kde hmota o různých rychlostech je podél osy rotace vyvržená a jak se tedy různé hmota, která se pohybuje různou rychlostí, se dožene a začne se srážet, tak v těchto relativistických rázových vlnách potom dochází k urychlování částic a vyzařování gamma záření. Potom, jak tedy celý ten výtrysk se dostává, naráží do mezihvězdnou hmotu, tak je zpomalován a z této oblasti se tedy předpokládá, že vychází záření, který my pozorujeme jako takzvaný dosvit, neboli takovou opožděnou emisi. Toto se i simuluje, existují tedy relativistické hydrodynamické simulace jetů uvnitř masivních hvězd, které ukazují, že tedy ten výtrysk hmoty by měl mít několik stupňů rozevření.
případě tedy, že tedy ten úhel je, úhel toho výtrysku, ten opening angle je asi 10 na 50, je asi 1 až 30 stupňů, tak potom ta energie uvolněná je tedy asi 10 na 50 až 10 na 52 ergu. V případě, že by vycházelo, že by se vyzařovalo záření tedy izotropně, tak by ta energie, která by byla potřeba, by byla asi o dva řády vyšší. U krátkých gamma záblesků je tedy potvrzený případ jeden, kdy víme o tom, že tedy krátký gamma záblesk byl způsoben srážkou dvou neutronových hvězd. Ovšem předpokládá se, že i srážky černé díry a neutronové hvězdy, případně bílého trpaslíka a černé díry také mohou vytvářet gamma záblesky. I srážky těch neutronových hvězd se také simulují. Toto ukazuje, ta barva vlastně tady znázorňuje magnetické pole v materiálu při srážce neutronových hvězd, které může dosahovat až 10 na 15 gaussů. Je tedy krátké gamma záblesky, jsou tedy asociovány teda minimálně jeden doposud s kilonovami, kde při srážce neutronových hvězd je tedy takové množství neutronů o takové hustotě, že dochází k rychlému záchytu neutronů na jádrech, a než se tedy radioaktivně stihnou některé radioizotopy rozpadnout, tak zachytávají další neutrony a tím vznikají izotopy, které jsou tedy bohaté na neutrony. Toto se pozorovalo, ale ještě než se to tedy pozorovalo v roce 2017, tak byli kandidáti. Byl například kandidát z roku 2013, se napozorovalo toto je dosvit v blízké infračervené oblasti a v optickém oboru, kde tedy dosvit probíhá takto, a tady byl tedy naměřen jeden bod, který byl vysvětlován tím, že může existovat teda kilonová, která způsobí takovýto teda zjasnění. Ovšem tedy v roce 2017 přišel nezvratný důkaz, kdy detektor gravitačních vln LIGO a VIRGO detekovali gravitační vlny, které pocházely ze srážky nebo byly v souladu s modelem srážky neutronových hvězd. A asi dvě sekundy poté se pozoroval krátký gamma záblesk, který zachytila družice Fermi a družice Integral. Ty jejich polohy také byly konzistentní. Tento krátký gamma záblesk měl délku asi 2 sekundy, měl trošku nižší spektrální tvrdost v porovnání s ostatními krátkými gamma záblesky, skládal se z takového prvního prvotního tvrdého píku a z měkčí emise následné. Ten první tvrdý pík měl netermální spektrum a ta následná emise byla termální. Tento gamma záblesk byl také velice blízko, byl velice neobvyklý, protože měl ekvivalentní energie, která by odpovídala izotropní emisi, byla o mnoho řádů nižší než u ostatních krátkých gamma záblesků. Ale díky tomu, že byl tedy velice blízko, tak jsme ho dokázali pozorovat. Tyto grafy ukazují lokalizaci této události. Tak světle zelená je lokalizace z detektoru LIGO, z detektoru gravitačních vln. Tmavě zelená je kombinace LIGO a VIRGO detektoru gravitačních vln. Tmavě modrá ukazuje, jak byl tento krátký gamma záblesk lokalizován družicí Fermi, a světle modrá ukazuje lokalizaci pomocí triangulace
z družice Integral a Fermi, kde se teda měří zpoždění signálu, který přišel na ty zpoždění fotonů, vlastně na, který přišel na družice, které byly na jízdní jiné části oběžné dráhy. Takže z toho zpoždění se potom dokázala udělat. Samozřejmě byly jenom dvě družice, tak proto je z toho takovýhle jenom prstenec, by byla třetí, tak by se dokázalo už jako lokalizovat to lépe. Tento graf ukazuje, kolik galaxií bylo v této oblasti, která byla teda vytyčena jako možný zdroj nebo možná poloha tohoto gamma záblesku. Takže vlastně lidé potom, takže se vzal vlastně seznam galaxií, přiřadili se jim nějaké priority a ta galaxie, v které tedy byla objevena ta Kilonova, byla až devátá na seznamu. Takže jako je velice důležité mít experimenty, které by dokázaly zpřesnit, vlastně lokalizovat jednak ty gamma záblesky a jednak teda i ty gravitační vlny, ještě lépe zpřesnit jejich polohy na obloze. Toto ukazuje tedy pozorování z různých optických dalekohledů, z infračervených, z této Kilonovy, kde teda je vidět, například tady je z Hubbleova dalekohledu je vidět pohasínající zdroj 5 dní, 9 dní a 11 dní po tom gamma záblesku. Kilonova samotná vykazovala zjasňování až 200 dní po tom gamma záblesku, čili byla velice, je to docela odlišné od chování například pozorovaných supernov 1C u dlouhých gamma záblesků. Gamma záblesky tím, že se nacházejí až ve velkých rudých posuvech, tak také umožňují, také se mohou být použity pro jako kosmologické nástroje. Existují různé korelace mezi spektrálními vlastnosti gamma záblesků a energií, která se uvolňuje při gamma záblesku, například korelace Amaty, Girlanda, Joneteku. A pokud pro nějaký velký soubor gamma záblesku my naměříme tuto korelaci a teď teda pro nějaký jeden konkrétní gamma záblesk my naměříme také červený posuv, naměříme tok, naměříme, jaké energie, na které spektrum má maximum, tak je možné potom i sestavit Hubbleův diagram, distance modulus versus rudý posuv a je možné fitovat kosmické parametry. Ovšem chyby jsou příliš velké v porovnání s ostatními nástroji, které se teda používají v kosmologii. Tak tady to je tedy omega lambda, omega m a gamma záblesky, ty teda omezí ten rozsah těch parametrů takto, takže to není tak přesné zatím, ale možná, že příští pozorování, kdy budeme rozumět teorii gamma záblesku víc a budeme mít víc pozorování, tak to může být velice zajímavé. Zvláště teda díky tomu, že pozorujeme gamma záblesky až do velkých rudých posuvů. Gamma záblesky také tím, že tedy jsou pozorovány až v rudém posuvu okolo 9, tak umožňují zkoumat rozložení neutrálního vodíku v oblasti reionizace. Také jsou předpokládány, že u hvězd populace typu 3, teda což byly teda, jak už jsme slyšeli, prvotní hvězdy, které byly složeny převážně z vodíku a z hélia a měly hmotnosti až 100 hmotností slunce, tak se předpokládá, že i u těch by mohly docházet teda ke kolapsu na konci jejich života, že by teda i tam mohly být vyzářeny gamma záblesky a ty by měly mít délku až 1000 až 10 000 sekund.
Teorie taky je mnoho teorií, které předpokládá, že u gamma záblesků může docházet ke vzniku kosmického záření a relativistických neutrín, těch nejvyšších energií. Všechny mise, které doposud byly a jsou, tak buď to mají velice dobrou lokalizaci, například SWIFT, který tedy dokáže lokalizovat gamma záblesky na úhlové minuty, ale mají omezené zorné pole. Na druhou stranu existují přístroje Fermi Integral SPI s přístrojem SPI ACS, který má velice široké zorné pole téměř celou oblohu, ale zase lokalizuje gamma záblesky jenom v řádově ve stupních. Čili vlastně, kdybychom měli nějaký přístroj, který by dokázal monitorovat celou oblohu a zároveň je přesně lokalizovat, tak by se zvýšila pravděpodobnost, že budeme být schopni rychle mít teda rychlá následná pozorování, že budeme schopni rychle následně pozorovat gamma záblesky pozemními dalekohledy. A zvláště tedy, pokud budeme mít gravitační vlny detekovány a budeme pozorovat, bude teda pozorovat nějaký krátký gamma záblesk, tak budeme schopni rychle kilonovu pozorovat a toto je tedy takový otevřený prostor pro inženýry a pro tedy vývojáře misí. Tak my se v Maďarsku snažíme právě o takový podobný projekt. My stavíme tedy síť nanosatelitů, což chceme mít minimálně 9 CubeSatů velikosti, říká se tomu 3 unit, to znamená, že to bude vlastně 30x10x10 cm. A tak, aby jsme pokryli celou oblohu, aby jsme neměli žádnou část oblohy nebude zakrytá zemí a zároveň z triangulace budeme schopni detekovat nebo lokalizovat ty gamma záblesky s přesností pod 1 stupeň. Je to podobná technika, kterou využívá takzvaná síť IPN, kde se využívá družic na oběžné dráze Země a i družic nebo sond, které jsou někde v planetárním systému, například v bodě Lagrangeově bodě L2 nebo na družicích okolo Marsu. Ovšem nevýhoda tohoto je přístupu, že na každé té družici je jiný detektor, který má jiný rozsah energií, každá ta družice má jinou přesnost vnitřních hodin, takže porovnání těch signálů není tak snadné a je tam mnoho systematických chyb. Pokud budeme mít jeden stejný detektor na různých družicích okolo Země, tak se vyvarujeme mnoha systematickým jevům a taky budeme moct využívat GPS, takže budeme znát přesně polohu družice. Pokud je nějaká sonda na vyšší oběžné dráze než je geostacionální, tak nemůže využívat GPS, takže i přesná poloha té družice je velice důležitá pro využití triangulace na lokalizování gamma záblesku. To ukazuje tedy algoritmus z toho, z té lokalizace, kdy čím víc družic detekuje gamma záblesk, tak tím více vlastně my dostaneme těch prstenců na obloze, které se protínají potom v jednom místě, které je teda nejpravděpodobnější poloha toho zdroje. Samotné družice budou obsahovat 4 detektory, scintilační detektory nebo scintilační krystaly, které budou mít rozměry asi 15x7,5 cm, stočku asi 5 mm. Budou to cezium ze cezium jodného a vyčítané budou silikonovými detektory, takzvané MPPC, multipixel photon counters. Celková účinná plocha detektorů na jedné družici
bude asi 300 cm čtverečních, což odpovídá dvou detektorům na družici Fermi. Družice Fermi je samozřejmě velký projekt, který stojí stovky milionů dolarů. Vývoj malých družic stojí miliony dolarů. Čili je to řádově menší a vývoj je rychlejší. Když dojde k poruše jedné družice, tak to neznamená konec celé mise, ale může se ta flotila doplňovat. Existuje i jiný projekt, ve kterém jsme teda také zapojeni v Budapešti, a to je převážně italský projekt. Je to opět podobný nápad, kdy v konečné fázi by mělo být až 100 malých družic, které by byly teda na nízké oběžné dráze, používaly by GPS na to, aby se věděla, aby byla známa poloha družice, dokonce by využívaly atomové hodiny na palubě. Dneska už je možné koupit i atomové hodiny, které jsou v čipu, které jsou opravdu jenom na malém tištěném obvodu. Takže je možné je umístit i na malé družice. Tento projekt, který by měl využívat syntetiční detektory GAGG, vyčítané silicon drift detektorem. Výhodou by byla široký rozsah energií, kde by se šlo až do 3 kiloelektronvoltů, což je dobré, protože čím níž se jde, tak tím tam je větší počet fotonů od toho gamma záblesku. Časové rozlišení by bylo 10 až 100 nanosekund. A cílem této mise je teda samozřejmě jednak sledování gamma záblesků, elektromagnetických protějšků, zdrojů gravitačních vln i dalších rentgenových a gamma transientů, například záblesky, které se pozorují z magnetarů, nebo záblesků gamma, které pocházejí ze Země, z atmosféry, z bouřek, takzvané TGF. Další takový zajímavý cíl je ověřit efekty předpovídané teorií kvantové gravitace, kde se předpokládá, že je disperze světla ve váku, různá rychlost světla pro různé vlnové délky. Tak existují teda i další projekty, čínský projekt GRID, v Americe BurstCube. Zdá se, že nastupuje taková éra, kde se lidi snaží postavit spíše malé detektory, malé družice, a z toho velkého množství tak si zvyšuje pravděpodobnost, že některé tedy budou fungovat. Zdá se, že teda nás čeká zajímavá budoucnost, co se týká pozorování v obecně transientů v gamma oboru a v rentgenovém oboru. Tak a tím bych skončil. Děkuji za pozornost. Jestli jsou nějaké dotazy? Jaký je rozsah energií, které se sledují těma přístrojema, a jak je to pak s těma daleko energičtějšíma, těma teraelektronvoltovejma? Děkuji. Tak tyto družice, které pozorují gamma záblesky, ty mají většinou rozsah od několika kiloelektronvoltů po desítek megaelektronvoltů, někdy i gigaelektronvolty, například na družici Fermi, tam je přístroj LAT, který teda pozoruje až do několika desítek gigaelektronvoltů. Ty teraelektronvoltové záření gamma je možné pozorovat i ze Země, což jsou experimenty, které já se teda moc nezabývám, ale těch je teda taky několik. A samozřejmě i u gamma záblesků se tedy pozoruje vysoká energie těch desítek gigaelektronvoltů.
Tak existují teda i přístroje, i teda experimenty pozemní na pozorování teda elektronvoltových fotonů. A rozsah teda na těchto družicích je teda od těch kiloelektronvoltů po typicky po megaelektronvolty. Tak tady další dotaz. Mě by zajímalo, jak je zajištěna jakoby dlouhá životnost u těch maličkých satelitů, protože nemůžou mít žádný moc tlustý platy z olova, aby chránili tu elektroniku. Tak životnost těch CubeSatů je většinou několik let, i 3 roky. Mít. Další dotaz. Mě by zajímalo, jaké nejvzdálenější gamma záblesky se podařilo stotožnit nebo identifikovat společně s nějakým emisí světla, jako právě v souvislosti s tím ověřením kvantové smyčkové gravitace, jestli nějaké supernovy nebo tak přiznám kolik se, zet asi tak to bylo. Že si teda takhle z hlavy nepamatuju vlastně nejvzdálenější tak supernovu, která přibližně, byla pozorována s dlouhým gamma záblaskem. Rámcově. To bude asi teda, to bych se musel podívat, to bych musel dohledat, ale bude to možná hrudý posuv 1 nebo tak možná. Jo, já bych se jenom zeptal, kolik už je známo gamma záblesků s rudým posuvem dohromady. Jestli jsou to stovky nebo tisíce. Jsou to stovky, je to asi 500. 500, pod 500 což už skoro něco. Stačí pro statistiku nějakou. Ano. Dobrý, děkuju. Já bych se chtěl zeptat, jestli existuje nějaká hraniční vzdálenost, kde je možno detekovat izotropní emise gamma záření. Předpokládám, že to je izotropní emise, takže je slabší, že to, co k nám dojde, než to anizotropní. Tak jestli tam nějaká hraniční vzdálenost, že když to je dál, takže už to prostě je tak slabý, že už to nedetekujeme. To je izotropní. Podle teorie jsou všechny gamma záblesky v tom prvotním, v těch gamma energiích, jsou vyzařovány směrově, no, v úzkých výtrescích. Tak já jsem to špatně pochopil. Pochopil, že dělíte na anizotropní a izotropní. Ne, ono totiž často se uvádí energie, kterou by vyzařovali, energie, která by uvolňovali, pokud by vyzařovali izotropně. Protože ten úhel, v kterém vyzařují, ten se dá změřit jenom z toho chromatického zlomu a to je jenom pro hodně malé množství gamma záblesků. Takže většinou se teda naměří v podstatě červený posuv, naměří se tok a z toho se dá spočítat, kolik by se energie uvolnilo, pokud by svítili izotropně. A rozumím. A jenom ještě malý dotaz. Pokud se týká kvazaru, tak kvazar je taky emituje gamma záření? Ano. To jsou ty nejvzdálenější objekty, teda ty kvazary? To jsou galaxie, no. To jsou teda jádra. To jsou vlastně obří černé díry, které to emitují. Jo, děkuji. Ještě má někdo nějaký dotaz? Tak jestli už nejsou dotazy, tak moc děkujeme. Ještě bych chtěla poděkovat všem přednášejícím dneska za to, že dorazili a že nás obohatili o další informace a těším se na další setkání nejpozději v listopadu.